Kolik má ještě? Ještě jeden? Dobrý den, dobré dopoledne vám všem. Vítáme vás na naší pouti. V bazilice navštívení Panny Marie a vy jste také přijeli navštívit nás do Frýdku. Buďte nám vítání. Vítáme vás a jsme rádi, že jste se dostavili v takovém hojném počtu a pořád ještě přibývá seniorů, což jsme moc rádi. Moje jméno je Ludmila Kaňoková, ale myslím, že je málo lidí, kteří už by se se mnou někdy nesetkali nebo mě neznali. Já tady nejsem tak dlouho, ale myslím, že mě taky znáte, i když dneska jsem trošku maskovaná tou čepicí a rouškou. Jsem Lenka Puclacherová. Dovolte mi, abych vám nejdříve řekla něco k organizaci. Vstup do baziliky je stále volný, nebylo nutné přihlášení, věříme, že se sem vejdete. Mše svatá začne po organizačních povídáních a po přímém pozdravení otce Josefa Nováka, místního redemptoristy. Po mši svaté bude následovat cirka 10-15 minutová přestávka, kterou nám vyplní pan magistr Josef Vojvodík se svým kolektivem z kůru. Máte možnost také odskočit si, ale je tam jedna toaleta, když vyjdete z baziliky, dáte se přímo takhle doleva a když ten objekt opustíte, tak prosím do kopečka a tam uvidíte takový malý domeček. Nejdříve jsme chtěli dát cedulky, ale nemáme je zafoliované, tak by nám je asi déšť rozmočil. Kdyby někomu bylo špatně nebo potřeboval se napít, vzadu naše kolegyně má minerálky nebo trochu teplého čaje. Je to možné prostě si přitom vzít. Také co se týká občerstvení, bychom vám velice rádi dopřáli nějaký pouťový koláček, ale vzhledem k hygienickým opatřením musí být jednotlivě balené, takže prosím přijměte pozvání aspoň na krosánek do ruky. Poprosíme vás, abyste měli všichni ochranu úst, respirátor nebo roušku, protože i nás tady hodně, jsme hodně na sobě namačkáni a nerádi bychom, aby si někdo z pouti odvezl ještě něco jiného, kromě hezkého zážitku. Tak, ale pokud byste si chtěli něco z pouti opravdu přivést a zakoupit, tak naše fotografka Lucia z Centra pro rodinu a sociální péči během vše bude fotit a jinak máte možnost si i zakoupit předměty rodinné kalendáře na rok 2022, kdybyste chtěli někomu koupit. To jsou takové ty velké, kde si může každý člen rodiny napsat, co bude ten daný den dělat, ty se hodí. Nebo různé předměty tam má Lucia na prodej, takže abyste si z pouti něco hezkého odvezli. Kromě toho bude fotit a fotky jsou pro potřeby Centra pro rodinu a sociální péči i na biskupství. Děkujem. A ještě vidím, že přicházejí lidi. Mám pro vás dobrou zprávu. Sice ne na opření, ale jsou ještě lávky tady vepředu prázdné, kde byste si mohli sednout nebo ve výklencích. Takže přijměte místo, protože po mši svaté a po přestávce bude následovat přednáška otce biskupa Josefa Nozíka, která je co pod názvem Co dělat s životními sny. Což si myslím, že každý z nás nějaké to upevnění, nějaké to posunutí určitě potřebujeme. Možnost svátosti smíření, pokud byste se nedostali teď přede mši svatou, bude i během mši svaté. A při mši bude sbírka na organizační zajištění pouti. Děkujeme předem.
Děkujeme a také bych vás moc chtěla poprosit, i ty třeba nově příchozí, jenom tak připomínám, prosím vás, vypněte nebo stlumte mobilní telefony. Můžeme poprosit otce Josefa? Ne. Takže asi začneme mši svatou. Přejeme vám krásný duchovní zážitek a děkujeme za milé společenství zde s vámi. Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost a pokoj od Boha našeho Otce i od Pána Ježíše Krista, ať je s vámi se všemi. Otce biskupe Josefe i drazí bratři v kněžské službě, drazí bratři a sestry, vítejte mezi námi. V této naše mariánské bazilice navštívení Panny Marie na této pouti seniorů. Chceme se cítit jako doma pri matce, která nám rozumí, pri otci, který nás vnímá, naslouchá
a k tomu všemu chceme si vzájemně vyprosovat Boží požehnání. Děkujeme. Otče Josefe, děkujeme za přivítání. Já si dovoluji pozdravit vás, spolubratři v kněžské jáhenské službě, ale každého z vás také, kteří jste přišli na tuto bohoslužbu, přijeli zblízka i zdaleka. Buďte vítáni. Modlitby této mše svaté jsme v chrámě Panny Marie Frýdecké směřujeme ke svatému Josefovi, protože k Matce Boží patří on, jak jsme zpívali, on, který se stará. A i my si uvědomujeme, jak tu starost i v této době, kterou prožíváme, potřebujeme. A tak se s důvěrou ve chvilce ticha připravme k setkání s živým Ježíšem, k tomu, aby nás tato bohoslužba posílila a pozbudila. Litujme hříchu. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Bože, ty jsi ve své prozřetelnosti vyvolil svatého Josefa za snoubence Panny Marie. Dej, ať všichni, kdo ho uctívají jako svého ochránce na zemi, pocítí
žije naším mocným přímluvcem i v nebi. Prosíme o to skrze tvého syna, Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Čtení z první knihy Mojžíšovi. Hospodin řekl Abramovi, vyjdi ze své země, ze svého příbuzenstva a ze svého otcovského domu do země, kterou ti ukážu. Udělám z tebe veliký národ a požehnám ti. Oslavím tvé jméno a budeš pramenem požehnání. Požehnám těm, kdo ti budou žehnat a proklej ty, kdo tě budou proklínat. V tobě budou požehnána všechna pokolení země. Abrám se vydal na cestu, jak mu řekl Hospodin. Slyšeli jsme slovo Boží. Chci zpívat o Hospodinových milostech, po všechna pokolení hlásat svými ústy tvou věrnost. Řekl si totiž, na věky je založena milost, na nebi si upevnil svou věrnost. Smlouvu jsem si jednal se svým vyvoleným, přísahal jsem Davidovi svému služebníku, na věky zajistím tvůj rod a tvůj trůn zbuduji na všechna pokolení. Bude vzývat, ty jsi můj otec, můj Bůh a skála mé spásy. Na věky mu zachovám svou milost, má smlouva s ním platit nepřestane. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Římanům. Bratři, duch nám přichází na pomoc v naší slabosti. Vždyť ani nevíme, oč se máme vlastně modlit. A tu sám duch se za nás přimlouvá vzdechy, které nelze vyjádřit. A Bůh, který zkoumá srdce, ví, co duch žádá a že jeho přímluva za křesťany je ve shodě s Boží vůlí. Víme, že těm, kdo milují Boha, všecko napomáhá k dobrému, těm, kdo jsou z Boží vůle povoláni. Neboť ty,
které jsi napřed vyhlédl, ty také předurčil, aby byli ve shodě s obrazem jeho syna, aby tak on byl první z mnoha bratří. A ty, které předurčil, také povolal. A ty, které povolal, také ospravedlnil. A ty, které ospravedlnil, také uvedl do slávy. Slyšeli jsme slovo Boží. S vámi i s tebou. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Jakub byl otec Josefa, muže Marie, z které se narodil Ježíš, nazývaný Kristus. S narozením Ježíše Krista to bylo takto. Jeho matka Maria byla zasnoubena s Josefem. Ale dříve, než spolu začali bydlet, ukázalo se, že počala z Ducha Svatého. Protože její muž Josef byl spravedlivý a nechtěli vydat pohaně, rozhodl se tajně se s ní rozejít. Když už to chtěl udělat, zjevil se mu ve snu anděl Páně a řekl: Josefe, synu Davidův, neboj se k sobě vzít svou manželku Marii, vždyť dítě, které počala, je z Ducha Svatého. Porodí syna a dáš mu jméno Ježíš. On totiž spasí svůj lid od hříchu. Když se Josef probudil ze spánku, udělal, jak mu anděl Páně přikázal. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Milí otče Josefe, rektore baziliky, milí otcové Jane, druhý otče Jane, otče Alfrede, bratře Antonine Jáhne, milé sestry a bratři, vy, kteří jste zde s námi, vy, kteří jste na vozíčkách, i vy, kteří nás jste s námi spojeni pomocí přenosu přes internet. Nejčastěji se my lidé bavíme o počasí. Třeba i dneska od rána, kolik to bylo vět, které zazněly, ale to už je zima a prší nám. A hned druhým tématem, které bývá nejčastěji mezi lidmi, je téma doby. Jaká je ta doba? Co se děje kolem nás? Není to nic špatné, musíme se o něčem bavit. Ale někdy je důležité to, co převáží. Včera jsem zahajoval v obchodním centru v Olomouci, které se jmenuje Šantovka, výstavu, která je věnována zdravotníkům a lékařům v době pandemie jako výraz poděkování. Je to série velkých asi 15 fotografií, které mají připomenout každému, kdo se zastaví, co jsme to prožívali, a že tu byli lidé, kteří se vydávali ve službě druhým. A jaký je ten rok, který prožíváme? Kdybychom položili tuto otázku, tak zazní, no je, tak je to ten rok pandemický.
zvláštní, někdo by řekl divný. A my si musíme i na tomto místě připomenout, a už to tušíte, je to rok svatojosefský. Na to nesmíme a nechceme zapomenout. Vyslechli jsme evangelium velice známé, ve kterém nejenom, že vystupoval Josef a přemýšlel o Marii, tak jak oni přemýšlíme my, ale především tam vystupoval Bůh. A já jsem přesvědčen o tom, bratři a sestry, že to, že se potkává rok pandemie a těch mimořádných záležitostí s rokem svatého Josefa, není náhodou, ale naopak, máme si to umět spojit. Ta doba, ve které žil svatý Josef, nebyla vůbec také klidná. Nedávno jsem začal poslouchat knihu Stín otce o svatém Josefovi. Můžete ji poslouchat i vy, pokud máte internet, tak v té četbě na pokračování dávno před lety, kterou dává Proglas, je tato kniha. A bylo tam vidět, jak v té době, než se narodil Ježíš, než se stalo to, o čem vypravovalo to dnešní evangelium, lidi byli tak soustředěni na to, co Herodes, co Římané, jak to bude dál z naší budoucnosti. A mimo toto dění lidské se odehrávalo působení Boží, tak jak jsme slyšeli v tom evangeliu. Bůh jedná. A to nám, bratři a sestry, nesmí vypadnout ani v této době. Slyšeli jsme v tom úryvku druhého čtení z listu apoštola Pavla Římanům, těm, kteří milují Boha, všecko napomáhá k dobrému. Nerozumíme tomu, proč celý svět potkalo to, co potkalo, ale víme, že Bůh a v Božím plánu to má své místo. A tak se chceme držet Boha tak, jak svatý Josef. Ta situace, kdy nevěděl, co má udělat, jestli se má rozejít s Marií, s kterou byl zasnoubený, kam má jít, celý ten jeho život byl tolikrát protkán tím, že najednou do toho vstoupil Bůh. A to je, bratři a sestry, to tajemství, které nesmíme ani my přehlédnout. Svět neurčuje ani to dění dnes ti nejvyšší, kteří zastupují mocnosti světa, států, vlády. Pořád je tu Bůh. Nedávno, když jsem četl historickou knihu o tom, co se dělo v 70. a 80. letech u nás, než přišla sametová revoluce, tak autor, profesor Petr Vrána, který celý život prožil v Římě, říká, tehdy v těch letech nás Bůh překvapil dvakrát. A to překvapení pořád je ve hře. Chceme proto i my prosit svatého Josefa, ať nezůstaneme ve svých myšlenkách, že se budeme ještě i my věřící dohadovat o tom, jak je to s očkováním a jak to má být a nemá, jak to je s tím původem. Spíš máme obrátit pozornost na to, jak nás, Bože, překvapíš, co tím vším sleduješ. Svěřme tyto myšlenky právě přímluvě svatého Josefa a Panny Marie. Evangelium vyprávělo o tom, co prožíval Josef. A určitě jiné a podobné myšlenky měla i Maria. A tak to chceme udělat i skrze touto poutní mši svatou, odevzdat své myšlenky, v kterých se někdy nevyznáme a nepomáhá nám ani svět právě přímluvě svatého Josefa a Matky Boží. A to druhé, co si máme připomenout i v tomto čase, je to, co jsme slyšeli v úryvku prvního čtení. Abrám uslyšel od Boha, aby vyšel ze své země, ve které žil, v Uru Chaldejském, a vydal se na cestu. Byl povolaný. A také nás se to dotýká.
Víra je povolání. Povolání není jenom to, co se týká nás, duchovních, nebo tam vidím řeholní sestru. Týká se povolání nás všech. Dnes se říká o tom, že celý svět zachvátila pandemie, je to pravda. Že všichni jsme na tom stejně, co se týká pandemie, a je to pravda. Ale v jedné věci je tu velký rozdíl. My máme tu milost, že jsme byli osloveni Bohem. Že nás Bůh zavolal, abychom ke všemu, co prožíváme a tomu, jak plyne náš život, přidávali pohled víry. Tak to platilo i v životě Abrahama. A chceme, aby to platilo i v našem životě tak. Včera byl svátek svatého Matouše. A to jeho povolání jsme mohli slyšet, pokud jste byli včera v kostele, jak ho sám zapsal. Jak Ježíš přišel k němu a oslovil ho: Levi, pojď za mnou. A on všechno nechal a šel za ním. A kdybyste měli tu možnost, anebo možná jste to už využili, v jednom římském chrámě, který se jmenuje San Luigi dei Francesi, je to hlavní kostel Francouzů v Římě, je obraz, který zachycuje tuto scénu povolání svatého Matouše. A mnoho lidí, poutníků i turistů přichází do tohoto chrámu proto, aby tento jeden z nejslavnějších obrazů, který italský renesanční malíř Caravaggio namaloval roku 1600, uviděli. A víte, co je na tom obraze zajímavé? I když nejste stejně jako já znalci umění, že bychom se o tom mohli bavit hodiny, taky prostý člověk pochopí to, co se tam snažil Caravaggio zachytit. Ten obraz je rozdělený na dvě poloviny. Na té jedné vystupuje Ježíš s Petrem, oblečený tak, jak to bylo obvyklé v době, kdy žil Ježíš, v tunice. A na druhé straně je Matouš, který není oblečený tak, jak byl v době Ježíšově, ale je oblečený tak, jak se oblékali šlechtici na počátku 17. století. A tím chtěl ukázat Caravaggio, že Ježíš volá a přichází i k nám. Kdyby maloval ten obraz dnes, tak by nás namaloval, nebo Matouše a ty jeho kamarády, stejně jako jsme oblečeni my. Ústředním motivem na celém obrazu je ruka. Ježíšova ruka, která je plná světla, stejně jako jeho tvář, a kterou míří na Matouše, na Leviho. Ježíš je plný světla, ale toto světlo nezasahuje všechny. Ty kamarádi, ty kolegové, celníci, kteří sedí kolem Matouše, tak dál počítají mince. Jakoby se jí to netýkalo, jakoby to povolání šlo mimo něj. A sám Matouš v jedné ruce má ještě mince a druhou rukou ukazuje na sebe, jakoby se divil: Ježíši, ty voláš mě? A to je to, co máme udělat i my. Tak jako Abraham žil z toho, že Bůh ho oslovil, že mu dal tu milost víry, tak i my, bratři a sestry, máme se těšit z toho, že nemáme jenom stejné prostředky, jako mají naši spoluobčané, ale že mám milost víry. Víry, že mám budoucnost. Tak jak to řekl jeden z blízkých spolupracovníků papeže Františka na nedávné návštěvě na Slovensku, řekl: ano, my jako věřící musíme si pořád opakovat, je se mnou Ježíš, když jsem zdravý, i když bych onemocněl, anebo když bych měl i zemřít. Můj život je v jeho rukou. Ale vraťme se ještě k tomu obrazu z povolání svatého Matouše. Je tam ještě jedna záležitost, kterou nemůže každý, kdo se podívá na ten obraz, přehlédnout. Všichni, kteří sedí za tím stolem, ti celníci,
mají nahé, holé nohy. Přestože mají v rukou peníze, počítají mince, pěkně jsou oblečení, tak autor Caravaggio jim namaloval holé nohy, aby tím ukázal, že všechno to hmotné, všechen majetek, bohatství a peníze, že nečiní člověka opravdu bohatým, protože holé nohy jsou znamení chudoby. Že vlastně i ti, kteří měli v rukou peníze, tak byli strašně chudí. A toto můžeme svěřit jako druhou věc při této pouti svatému Josefovi, aby nám vyprosil tu milost, abychom nechtěli od světa, aby nám namluvil, že jsme chudí, když jsme bohatí, protože nás oslovil Ježíš, protože nás zavolal. A tak ti, Pane, děkujeme za to, že se společně scházíme z různých stran v tomto poutním chrámě Panny Marie a prosíme tě, dotkni se našeho srdce, tak jako ses mnohokrát dotknul srdce Panny Marie a srdce svatého Josefa, ale také našich předků, abychom i my s tvou pomocí a přímluvou jejich zvládli tuto dobu. S důvěrou, bratři a sestry, se obraťme v modlitbě k Bohu, neboť i On důvěřuje člověka a prosme ho slovy, Pane, smiluj se. Prosíme, Pane, za všechny nemocné, za všechny, kdo v těžkých chvílích ztrácejí naději, pošli jim někoho, pošli nás. Pane, smiluj se. Pane, děkujeme ti za vše, co od tebe každý den dostáváme. Prosíme, dej, ať si to vše uvědomujeme, jsme ti vděční a nejsme lhostejní k lidem kolem nás. Pane, smiluj se. Pane, prosíme tě, abychom jako svatý Josef hledali a uměli přijmout vše, co je tvá vůle, abychom se nebáli změn a nových věcí. Pane, smiluj se. Prosíme tě za naše seniorská společenství, aby v nich vládl tvůj duch, abychom se scházeli ke tvé oslavě, k posílení našich vztahů a naší víry. Pane, smiluj se. Pane, prosíme tě za všechny, kdo jsou sami, nemají nikoho, s kým by se mohli sdílet. Pane, smiluj se. Pane, prosíme tě za naši farnost, o pokoj, lásku, porozumění a to vše, přichází mezi druhé skrze nás. Pane, smiluj se. Pane, prosíme tě za nadcházející volby, dej nám dar rozlišování, dej, ať se nenecháme omamit planými sliby, ať hledáme tvou vůli. Pane, smiluj se. Tato mše svatá je obětována za vás a na vaše úmysly, tak je můžeme ve chvilce ticha vyslovit. Pane, přijmi tuto nejsvětější oběti za všechny přítomné i za ty, kteří by tu rádi byli a nemohou,
a na všechny ty úmysly, které byly vysloveny v tichu srdci těchto bratří a sester. Pane, smiluj se. Náš Bože, vyslyš modlitby věřících, kteří sami sebe i jeden druhého svěřují do tvých rukou, skrze Krista našeho Pána. Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucímu. Bože náš nebeský Otče, přinášíme ti oběť chvály a prosíme tě, přijmi a dej, ať svatý Josef, jeho starostlivé péči si svěřil začátek pozemské pouti svého syna. Doprovází svou přímluvou také nás, abychom svědomitě a věrně konali svou službu skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi, i s tebou, vzhůru srdce, máme je u Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě skrze našeho Pána Ježíše Krista chválili a oslavovali. A dnes, abychom ti děkovali také za svatého Josefa. Neboť on byl muž spravedlivý a ty zodal za snoubence Bohorodičce Panně Marii. On byl služebník věrný a moudrý a ty jsi mu svěřil svatou rodinu, aby jako otec chránil toho, který se mocí Ducha Svatého stal člověkem, tvého jednorozeného syna, našeho Pána Ježíše Krista. A proto tě chválíme a oslavujeme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme a radostně voláme. Svatý, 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 svatý.
Pravdě jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého syna našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lahámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kahalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, ve vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svahatou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni a nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pannou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Janem Sarkandrem, svatou Hedvikou a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi. Upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, naše biskupy Františka a Martina, zde přítomného biskupa Josefa
biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými roztýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Oče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena.
Děkujeme ti, Pane Ježíši, za dnešní den, za to, že je jiný než naše obvyklé dny, že jsme se mohli vydat sem do této baziliky, do Frýdku k Paně Marii a společně slavit tuto Eucharistii, slyšet tvé slovo, společně se modlit. Zažili jsme, Pane, tu nedávnou dobu, kdy ani toto nebylo možné, tak si toho vážíme. Ty sám, Pane, víš, co každý z těchto bratří a sester prožívá. Někoho trápí samota, jiného zdraví a bolesti, jiného probouzí to, že vidí změny a nevídané věci v životě svých dětí nebo vnuků. Toto všechno, Pane, neseme v sobě a mnoho dalšího, ale stavíme se s tím před tebe, tak jako svatý Josef, kterého s touto liturgií v tomto svatojosefském roce jsme si připomínali, si nevěděl rady, nejenom když mu Maria nevěděla, jak říct tu zprávu, že je v požehnaném stavu, ale také mnohokrát potom. A vstupoval si, Bože, do jeho života. Taky my chceme a prosíme tě o to, abys nám připomínal, že jsi tu, že nekráčíme sami, že i na nás si ukázal, tak jako na toho svatého Matouše a miliony jiných, a daroval si nám ten velký dar víry. Nauč nás, Pane, a dej nám tu milost, jak žít i v této nové, někdy rychlé a jindy zase vlekoucí se době. Uschopni nás k tomu. Dotkni se svou milostí, Pane, všeho bolestného v životě těchto bratří a sester, aby pocítili tvůj uzdravující dotek a tvoji podporu. Je s tebou, Pane, spojeno světlo. Mnozí tě nazývají, že jsi sluncem našeho života. A tak prozař všechno to, co je tmavé, všechno to, co je zasažené stínem a šedí. Daruj nám, Pane, tu milost, abychom se i z této malé pouti naproti tomu, že venku prší a je chladno, vrátili domů občerstvení a posílení. Ty nás tomu, Pane, můžeš uschopnit, teď tak tě o to žádáme. Na přímluvu té, které je zasvěcena tato bazilika i svatého Josefa, jejího oddaného a věrného snoubence. Modleme se. Prosíme tě, Bože, dej ať v síle tohoto svátostného pokrmu jdeme svou životní cestou spravedlivě a svahatě. A podle příkladu svatého Josefa poslušně a věrně plníme své poslání při uskutečňování díla spásy. Skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bože, otevři svému lidu bohaté poklady svého milosrdenství. Chraň ho, ať žije v trvalém bezpečí a uč ho vděčně přijímat tvé dary, ať ti nikdy nepřestává za všechno děkovat a ustavíčně tě velebí skrze Krista našeho Pána. Amen.
požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu. Buďí věčně velebená, Matko Boží Maria, že jsi Bohem vyvolená, spasení nám zrodila, tebe cílem milujeme, srdcem Můžete se teď vzadu občerstvit, ale moc neodcházejte, protože za chvíli to bude přednáška. A ještě potom na závěr jsou v košíčcích takové upomínkové pohlednice, obrázky, tak si tam potom vemte vzadu. Ale to až potom, až půjdete, nebo teď, záleží. Thank you.
Já vidím, že v kostele je stále hodně lidí a to mě moc těší. Otec biskup Josef je rovněž připravený. Tak co říkáte, že bychom začali? Kýváte, že ano.
tak poprosíme otce Josefa, biskupa, jestli by mohl přijít k ambonu. Děkujeme. Můžeme začít i toto zamyšlení znamením kříže ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pane, prosíme o tvého ducha, aby toto slovo bylo proneseno s láskou, užitkem a také pro toho, kdo potřebuje, aby bylo přijato. Neboť ty jsi štědrý a mocný, blízký Bůh, ty žiješ s Otcem a Duchem Svatým na věky věků. Tak jsem rád a překvapený, kolik vás tu je. Já jsem ve Frýdku dnes poprvé, nikdy jsem tu nebyl. Je to možná ostuda, ale je to tak, přiznávám se k tomu. To téma té přednášky nebo zamýšlení jsem zvolil podle sebe, ale myslel jsem přitom na vás, tak snad to bude také pro vás. Když jsme byli malí, mám teď 9, měl jsem 10 sourozenců, 11 nás bylo doma, tak maminka vždycky, když jsme rostli, tak se jí ta jména pletla, někdy to bylo na podruhé, na potřetí a vždycky říkala, co chcete, abych vařila? Mami, to je jedno, ty vaříš všecko dobře. Ne, řekněte mě, co? A tak je to někdy podobné i s tím, když najít to téma, které kněz má mít v homílii, nebo když má napsat nějaký článek, aby to bylo to, co míří k člověku, k těm posluchačům. Co dělat s životními sny? Tak jako se mezi sebou bavíme o tom, co se nám zdálo nebo nezdálo v noci, tak podobně tomu bývá i s životními sny. Někomu se v noci nezdá nic, anebo lépe řečeno, jak to dosvědčují odborníci, tak po probuzení si nic nepamatujeme, protože tím naším mozkem opravdu i v noci prochází mnoho oblastí a toho, co jsme třeba prožili nebo co je před námi. Někdo líčí velice dramaticky ráno to, co prožil ve svém snu, ať to bylo krásné nebo ošklivé. A myslím, že to podobně platí i o těch životních snech. Někdo sní od mládí o tom, co by chtěl dělat. Slyšíme to častokrát a ptáme se malých dětí, i vy třeba svých vnuků, čím chceš být, co budeš dělat, až budeš veliký. Někdo to řekne a mění to některé to dítě, jiný si to pamatuje a opravdu zatím jde léta. Někdo sní o tom, kde by chtěl bydlet, na vesnici, u lesa. Někdo sní o tom, jakého by chtěl mít životního partnera, svého manžela nebo žena muže. Žena muže, muž ženu, nebo sníme o svých dětech, o místech, která bychom rádi navštívili, čeho bychom rádi dosáhnuli. A někdy ten sen je po léta skrytý, že ho ani člověk nikomu neříká, ale nosí ho v sobě. A dělá podle nich rozhodnutí. Měl jsem hodně strýců, tatínkových bratrů a jeden z nich od svého středního věku možná 20 let snil o tom, že až půjde do důchodu, protože byl zahraniční montér a mnoho cestoval v Egyptě, v Pakistánu byl na montážích a v jiných státech, tak se těšil, že si postaví chatu na pozemku u lesa, který zdědil po svých rodičích.
A až do toho důchodu odešel, tak skutečně tento svůj sen začal naplňovat. Až tu chatu dostavěl, tak řekl tetě, a teď se tam přestěhujeme. A ona tehdy řekla, ne, já se nikam stěhovat nebudu. A bylo po jeho snu. Skončil tento sen špatně. Strýc, přestože měl už víc než 60 let, tak se kvůli této věci a možná jiným skrytým s tetou rozvedl. Nakonec zemřel díky té nové ženě, u které žil, smířený s Bohem, kterého vlivem toho předcházejícího života trochu opustil. To je jeden takový příklad, jak člověk nosí svůj sen v srdci, jede za ním a nepodaří se mu ho uskutečnit a ten jeho život se úplně změní. Někdy ty sny nazýváme svými přáními, nebo říkáme, to se mně líbí a to se mně nelíbí, to se mně zdá a to se mně nezdá. A takže určitě se shodneme na tom, že mít sen není nic zlého, ani to není něco, co by se nás nedotýkalo. Co říká o snech Písmo svaté a nauka církve? Tento pohled je pro nás nesmírně důležitý, protože na lidský život se dívá jinak člověk, který nevěří, a jinak, který věří. Třeba podle psychologů je sen věcí představivosti, která se vyskytuje během takzvaného hlubokého REM spánku. A nejenom, že lidé sní, i když si to, jak jsme si řekli, nepamatují, ale představte si, že také živočichové mají své sny. Odborníci zjistili, že podle Freuda, že prasatům se zdává o žaludech, které divočákům, které by rádi požírali, nebo třeba brambory se šrotem, kdo ví. Nebo husám se zdá o kukuřicích podle odborníků, podle toho Freuda. Sny vždycky lidi vedli k tomu, že mohou mít nějaké zamaskované poselství a tak se snažili vykládat sny. A to pokračuje i dnes. Mnoho lidí i věřících velmi dává velký důraz na to, co se jim zdálo. Ale jak to bylo v písmu? Podle Bible je vidět, že Hebrejové, Židé, naši starší bratři ve víře, na rozdíl od okolních národů, Babyloniánů nebo Egypťanů, se sny příliš nezabývali. Vnímali sny v celém Starém zákoně Židé, že odpovídají událostem všedního života. Jenom někdy výjimečně užije Bůh snu k tomu, aby člověku sdělil něco výjimečného. A tomu, aby porozuměl tomu snu, v Písmu svatém vždycky bylo potřeba proroka. Vzpomenete na to, jak Josef Egyptský, když se dostal na dvůr faraonův, tak vyložil faraonovi ty sny, které měl o hubených kravách a tučných kravách, 7 chudých a 7 bohatých roků. Nebo Daniel, který se dostal k babylonskému králi a zase nerozuměl tomu snu, který měl s tou píšící se rukou. Ale vždycky to byly ze snama
složitější, protože se vyskytovali falešní proroci, kteří začali ty sny vykládat jinak. A tak proto najdeme i v Biblii mnohokrát zmínku, že jsou falešní proroci a falešní vykladatelé snů. Je zajímavé, že v Novém zákoně je celkem vzpomenuto 5 snů z období Ježíšova dětství a narození, tak jak jsme to slyšeli v Evangeliu. Ve 3 z nich vystupuje dokonce anděl, který poučuje Josefa. A ještě jednou je jeden sen v Novém zákoně, a to je v době paší, kdy Pilátova žena posílá k Pilátovi vzkaz, ať Ježíše nechá, protože měla dnes v noci o něm hrozný sen. Proč se vracím ke snům? Protože tak jako to, co se nám zdá v noci, musíme nějakým způsobem správně uchopit, tak je to i s těmi životními sny. Je to podobné. Ty sny nemají ústřední místo. Ty, co se nám zdají v noci, ani ty, co se nám rodí v hlavě třeba od mládí. Nejlepší výklad, který jsem slyšel o tom, jak přistupovat ke snu, byl od mého pana faráře v Luhačovicích, kterého možná někdo z vás i znal. Jmenoval se pater Antonín Kupka. Byl na mnoho místech, všude byl jenom 3 roky za komunismu a postavil v Luhačovicích ten nový kostel, který tam je. A když jsme se kdysi bavili a seděli po obědě, tak říkal: když jsem byl ještě chlapec a co si se mě zdálo, tak jsem přišel za svojí maminkou, celý z toho smutný, a ona mě řekla: co se tím trápíš, když se ti zdá něco pěkného a probudíš se ráno, tak poděkuj Bohu za ten sen. A když se ti zdálo něco ošklivého, tak řekni: Bože, to jsem rád, že to není pravda. A on říkal: víš, a přestože už jsem tolik roků knězem, tak lepší radu jsem od nikoho nedostal. A tak to se týká toho, když se nám něco zdá. Ale vraťme se znovu k těm životním snům. Je pravda a důležité, že musíme mluvit také o tom, že je dobré, když člověk má jakousi ideu, myšlenku, za kterou jde. Co tím myslím? Váš syn nebo dcera, vnuk nebo vnučka dostal nějaké obdarování od Boha, že chce třeba být lékařem nebo chce začít s něčím, co tu ještě nebylo, něčem podnikat, něco vytvářet. A jde zatím, věnuje tomu své síly, zájem a mnohokrát se to podaří. Takové sny, takové představy, za kterými člověk jde, jsou dobré. A co ti ostatní? Kardinál Suens řekl jednou, že šťastní jsou ti lidé, co mají sny, a jsou ochotní i něco za ně zaplatit, za jejich uskutečnění. To znamená, že mám nějakou myšlenku a jdu za ní. Tak se zrodilo i po 90. letech mnoho dobrých věcí i v církvi. Že i toto setkání organizuje rodinné centrum Ostravsko-opavského biskupství. A na počátku stáli několik lidí, kteří přišli za vaším biskupem Františkem, stejně jako v Olomouci, za naším arcibiskupem Janem, a řekli mu: my bychom se rádi věnovali rodinám. A začali tu myšlenku rozvíjet. To je ten sen dobrý.
A takových najdeme celou řadu. Někdo má třeba syna nebo dceru, která něco začala vyrábět, marmelády, pivo, nějaké malé v domácím pivovaru. Bez snů by se to nestalo. Tak to znamená, že i tyto sny jsou zdrojem a nástrojem Božím plánu. A také někdy ty sny promlouvají do našeho života obdivuhodným způsobem. Nevím, co se zdávalo rodičům. Tatínek nám jenom jednou řekl, nebo maminka, až jsme byli velicí, že měli jsme zemědělství a že jednou, když jsme byli ještě malí, tak někdo nám zapálil stoh slámy. Celý zhořel a maminka říkala, večer předtím nebo tu noc, než se to stalo, tak tatínek měl sen, kterému nerozuměl, že viděl žebráka, který leze přes ten stoh slámy a takhle stovky počítal anebo ukazoval. To je cosi, co se může stát, ale na čem nemáme stavět. Pojďme dál k té realitě životních snů. Ta realita je pestrá a může nám působit potíže, jak je vykládat to, co nás napadne, že bychom měli udělat. To první, co tu platí, tak většinou to, co se rodí jako naše přání, tak je trošku naddimenzované. Nevím, jak vy, ale já skoro každý den večer nebo když odpoledne podvečer se podívám za tím dnem, tak vidím, že mnoho z toho, co jsem si přál, že bych udělal, že bych stihnul vyřídit, napsat, že neudělám. Že ta naše představivost je větší, než je realita. A tak to bývá i s těmi životními sny. Jakoby nám cosi v nás ta naše přání nafukovala do větší a širší podoby, než je možné. Životní sny můžeme rozlišit do některých skupin. Já jsem je rozlišil podle sebe. Není to, co vám povídám, jsem nečerpal příliš žádné knihy, spíš z toho, jak se potkávám s lidmi za tu svoji kněžskou službu nebo i teď jako biskup. Tak čeho se týkají životní sny, jak s nimi nakládat, tak to první, čeho se dotýkají naše životní sny, tak jsou to sny o nás samých. To je to, co jsem už vzpomněl, že možná od mládí jsme si představovali a sněli o tom, s kým budeme žít, kdo bude mým nejbližším manželem, manželkou, nebo sníme o tom, jak to bude u nás, kolik budeme mít dětí, co budou dělat, a nebo později, jaký by měl být jejich život, kde budou bydlet, s kým budou žít. To je ta druhá skupina. O sobě samém sníme, že představujeme si, že budeme zdraví, že budeme věnovat se tomuto a tomuto povolání, že budeme žít v tom a v tom domě, že budeme dělat to a to. To je jedna oblast. A ta druhá oblast je oblast o rodině, sny naše o rodině. Kolik je rodin, ve kterých třeba působí starosti a takové jakési těžké přijetí, to, že mají třeba samá děvčata nebo samé kluky, představovali si to, že to bude
na půl, nebo že aspoň toho jednoho kluka, když mají 4 děvčata, budou mít. Nebo jak se začlení děti do života, koho si vezmou. To je velká oblast, která nám nastavuje to, o čem jsme přemýšleli, co jsme si mysleli, že bude, a ono to je v realitě jinak. Třetí oblast těch našich snů je o našem okolí a o místě v něm. Od mládí sníme o tom, jak by nás měli brát naši rodiče. Kolik je věcí, kdy lidé si nerozumí třeba děti se svými rodiči a vyčítají jim, že od mládí je nepřijali, nepřijali to, jací byli, jak jim šla škola, koho si vzali, čím se vyučili. Je to velká oblast. Ale sníme také o tom a někdy neseme bolestně, když naši vlastní sourozenci nebo rodiče se postaví jinak k nám a k našemu životu, než bychom si přáli. Naši sousedé, příbuzní nebo farníci, spolupracovníci v práci. Nebo trpíme také tím, že se nám nedostalo cti, kterou bychom si právem třeba zasloužili, to, co jsme pro druhé udělali, pro děti i pro druhé, kolem nás, ve farnosti, v obci, v práci. To je široká oblast, která ukazuje, jak je někdy těžké porozumět tomu rozdílu mezi tím, co jsme si představovali a přáli, a jaká je realita. Čtvrtá a poslední oblast toho, těch našich snů životních, je o budoucnosti. Jaké je moje zdraví, jak budu dlouho žít s partnerem. Když jsem byl mladý kněz na první farnosti, tak mě překvapovalo, když každý měsíc přišla ke zpovědi jedna babička a až mě to dojímalo a řekla, mám 85 roků, děti nám Pán Bůh nedal a už 50 roků od té doby, co můj manžel zemřel v Argentině, jsem vdova. Mnohokrát jsem nad tím přemýšlel, jak ten životní sen třeba této babičky, která dnes už není na světě, byl určitě jiný, než si ho představovala. A tento příklad a mnoho jiných ukazuje, že i ty životní sny, které hodně ovlivňuje to, co je kolem nás, to je velká oblast, že do těch našich snů, do těch přání se promítá to, co se rodí v našem srdci, podle toho, jak nás Bůh stvořil a učinil, ale také to, co je kolem nás. Někdo se narodí nějaké děvče a od mládí cítí, že chce mít velkou rodinu. A někdy ta realita je taková, že buď nepřijde žádné dítě, nebo jenom jedno, někdy postižené. A tyto načrtnuté příklady ukazují, že ty životní sny jsou důležité, nemůžeme je od sebe odstřihnout, ale že je musíme zpracovat, rozlišit, přijmout tu realitu. A to je to, ta poslední část toho mého slova. Že ty naše sny, kdybychom si je každý probrali, toto bylo něco obecné, jenom načrtnuté, tak ukazuje mnoho situací, které v našem životě prošly a byly třeba bolestné a těžké. A abychom nezůstávali u toho, co jsme si představovali,
po čem jsme toužili, tak je musíme zpracovat. Napadne vás, že sny, možná by vás napadlo, že sny mají jenom třeba ti, co žijí v manželství nebo v rodině. Ne, sny mají také, mohou být představy také duchovní. Jak když jsem byl v Novém Jičíně kaplanem, tak jednou jsme se vraceli se spolužákem z Olomouce ze setkání mladých kněží a on mě říká po cestě v autě, jsme jeli spolu: Josef, řekni mi teď popravdě, představoval jsi to své kněžství takto? A já si pamatuju, že jsem mu řekl: víš, já jsem asi nějaký divný, ale já moc jsem si ho nepředstavoval. Jenom jsem říkal panu arcibiskupovi, když mě posílal a ptal se mě, kam bys chtěl jít jako jáhen. A já říkám, já jsem z vesnice, tak někam na vesnici. Mohou to být malé věci, které si představujeme. A oni jsou v životě jinak. Ale vraťme se k těm snům, které se dotýkají víc vašeho života, bratři a sestry. To první v tom procesu zpracovávání našich snů a jakéhosi uzdravování je, nemáme hledat viníka. Ani v sobě, ani v druhém, kdo za to může, že se můj životní sen nenaplnil. Proč tomu tak je? Protože je to podobně jak s tím snem v noci. Nevím, jestli to byl opravdu sen od Boha, jestli to nebylo nějaké moje přání, moje tužba, něco nadneseného. Je potřeba, abych toto zpracoval, říci si, že i můj pohled možná mířil příliš daleko, vysoko, že byl hodně náročný. Takový krásný postoj vyjadřuje 130. žalm v Biblii, který je velice krátký a zde stojí: Hospodine, mé srdce se nevypíná, nevyvyšují se mé oči, neženu se za velkými věcmi pro mě nedostižnými. A tak to je, jestli chceme zpracovat své sny o čemkoliv, tak musíme tam vložit do toho třeba i tento postoj, že možná ta věc, o které jsem toužil, kterou jsem si přál, byla příliš veliká pro mě. To druhé pro zpracování snů je, že musíme dát prostor pro to, aby do těch procesů, jak to zpracovat, vstoupili také lidé, jiní lidé se svými příběhy. Podobně smutnými nebo podobně dobrými, které třeba nakonec nepřinesly, co jsme nebo ty druzí lidé čekali. Tak jako v životě je nebezpečná samota, ve které zůstane člověk izolovaný, tak je to i s tímto. Někdy mě napadne, že být generálním vikářem není nic moc. I když si mnozí třeba myslí, že máme nějakou moc generální vikáři, že třeba můžeme stěhovat kněze anebo rozhodovat, tak to je spíš starost a taková tíha. A víte, že někdy takhle, třeba jsem smutný z toho, z té své práce a vyjedu někde na faru a zastavím se za knězem, tak co, jak se ti vede, co děláš, co řešíš? A on začne povídat a já se podívám třeba na ten jeho život. A když jedu naspátek v autě, tak si řeknu: Bože, však on to má ještě těžší než já. Co si, Nuzík, co fňukáš?
tak si někdy řeknu. A tak to je i to zpracování těch životních snů, bratři a sestry, je důležité, abychom se podívali na druhé. Ano, možná nám Pán Bůh nedal děti, ale musím se podívat tak, jak to vypravuje někdo, koho znám a řekne, ale dá mě bezvadného manžele, který mě i po 40 letech miluje a má mě rád. A nebo udělali jsme něco velkého, prožili jsme cosi krásného. Potřebujeme k tomu, abychom zpracovali ty své sny, ty představy i druhé lidi, pohled na jejich život. A také v tom svém procesu zpracování těch našich životních snů musíme dát prostor Bohu. Bohu, který nás obvazuje, léčí, zbavuje nás ran a také falešných představ. Vypravuje se o velkém jezuitovi Pierre de Chardin, který vykonal hodně na poli filozofie a kosmologie, přemýšlel o vesmíru a vzniku světa úplně jiným způsobem, nezvyklým do té doby. Takže navštívil jednou své rodiště a viděl tam svoji dceru Markétku, která se narodila jako postižená. Nikdy nechodila. Byla zkroucená. On byl muž, o kterém se hodně mluvilo. Cti se mu dostalo až desítky let po jeho smrti. A on, když ji viděl, tak řekl, Markétko, kdo z nás udělal víc na tomto světě, já nebo ty? Ano, Bůh nás tolikrát uzdraví z našich snů, abychom nebyli zdrceni, smutní, že ani toto se nám nepodařilo. Tolik jsme se namodlili za to, aby se v naší rodině něco změnilo, aby ten syn přestal pít nebo vnuk hrát automaty, aby ta snacha mě měla konečně ráda, když jsme jim tolik pomohli. A ono se tolikrát nic nestane. A právě Bůh je ten, který způsobí, že i tuto bolestnou věc ani nevíme jak, ani nevíme čím a nakonec odevzdáme jemu a přijmeme. Když jsem byl mladý kněz, tak jsem měl tu možnost a tu milost, že vedle mě žil starý kněz, 10 kilometrů ode mě, chodíval jsem k němu ke zpovědi a u něho jsem vyléval ty první nezdary pastorace. Někdy jsem plný mu to vříkal, co mě zase na té pastorační farní radě řekli lidé a jak proti mě byli. A on to tak poslechnul tolikrát. Usmál se a řekl, ale dí, to tak nesmíš brát. Jak je léčivé, když nám Bůh posílá do cesty lidi, kteří nás umí zbavovat našich představ, našich pohledů. Bez Boha neumíme ani ty své sny a představy správně seřadit a uspořádat. A to poslední, úplně na závěr, když jsem nazval toto zamyšlení, co dělat s životními sny, tak máme se naučit snít o budoucnosti u Boha. To je sen, který má mít velké místo v našem životě. Nemáme snít jenom o tom, jestli mě ti naši opravdu nechají církevně pohřbít, když už do kostela nechodí, jak to dopadne s domem a s tím, co necháme. To nevíme.
ale máme rozvíjet sobě ten sen o budoucnosti u Boha. Tento světa život nebude nikdy ideálním rájem. K pravému ráji teprve spějeme. To se vypravuje v životě svatého Jana Boska, když už byl starý a dělalo mu potíže přejít přes dvůr u toho domu, kde bydleli. A už možná někdy byl senilní, tak se ho kdosi ptál jednou, jak šel s čaganem přes ten dvůr. Do nebosko, kam jdete? A on na to řekl, do ráje. Tak i my máme právo a chceme, aby v našich snech, v našich představách bylo to, o čem snili svědci. Jaké to bude u Boha? Tak jak si to připomínáme každý rok, když slavíme svátek svaté scholastiky. Bratře, když navštívila Benedikta, povídejme si o nebi. Také si tento rozměr, děvčata, odcházíte v pravý čas, protože už končím. Tak, že i ten sen o tom, jaké to bude u Boha, jaké to bude, až se zeptám třeba svých rodičů na to, co jsem se nestačil za života zeptat a možná už ani o to vůbec, ani mě to nebude zajímat, ale bude krásné to velké setkání. A tak ke všem těm snům a těm, které nám vyšly nebo které se nenaplnily, máme bratři a sestry přidávat, čím jsme starší, tak také ten sen o naší budoucnosti u Boha a s Bohem. A tak ti, Pane, děkujeme a vstupí do těchto myšlenek a to, co by mohlo způsobit nedorozumění a nějaký nesoulad v životě někoho, kdo je tu i přítomný nebo toto slyší, tak uprav ty sám, neboť ty jsi větší a mocnější než naše lidská slova. Ty žiješ a vládneš na věky věků. Tak děkuji za pozornost. Otec biskup Josef nám hodně řekl. Možná nás některé dal do reality, Lenka už mě tady nabízí atribut, ale já bych chtěla ještě využít toho, co on sám nabídl. Jestli máte nějaký dotaz, že bychom mohli zahájit jakoby diskusi. Takže klidně zvedněte ruku. Já dojdu s mikrofonem, ať nemusíte na otce Josefa křičet. Řekl jste, otče biskupe, když mají mladí lidé nějaký životní sen, chtějí rozvinout svou myšlenku, svou touhu a mimo jiné třeba jste řekl, chtějí třeba podnikat, něco rozvíjet, něco přinášet, je to dobré. A co když za tím vším životním snem jako veliká motivace, kde prostě Bůh je naprosto stranou, stojí právě třeba touha po penězích. A tím je ta motivace, tím jsou hnáni a jsou úspěšní a nestrhají se třeba úplně, jako je to v pohodě s jejich osobností, ale tohle je motiv a to je hlavní v životě. Děkuji. Jo, díky za to doplnění. Pokračujte v tom, co by mohlo být takovým tím bodem, kde třeba by jste to mohli, nebo bychom to mohli rozšířit, nebo dovysvětlit. Určitě máte pravdu v tom, že i těch snů, které třeba i mladí nesou, tak
musí tam být to rozlišování, pokud tam z tama vypadne Bůh, pokud se dostane na první místo zisk, peníze, a ztratí se zájem třeba o rodinu, tak je to opravdu to, co je divné. Většinou v takových situacích nefungují žádná ta signalizační světla, která říkají, že to je nebezpečné, do toho nechoďte. Ani to nikdo většinou nechce slyšet. Já bych tu rozlišil, že většinou ti lidé, kteří začnou nějaké velké dílo, vidíme to i u svatých, tak oni vybočují z takovoho průměru. Protože kdyby to neměli, tak by nikdy třeba řada těch velkých věcí nevznikla. Ale mnohokrát, a dnes je toho velmi mnoho, že je to naroubováno právě jenom na mamon, nebo na to, že Bůh se dostane někde dozadu nebo úplně vypadne, a to je určitě sen, který dobrý není. A je to jenom příležitost třeba i pro vás, abyste to odevzdávali Bohu. A někdy víme, že ani oni se toho nechtějí svého vzdát, a tak takové situace jenom prosit, aby z toho nevzniklo něco, co by nějakým způsobem zahubilo celou tu rodinu anebo jejich spásu, že to největší, víte, za co se třeba i u dětí, u vnuků modlit, že Bože, na tomto světě se třeba nesetkáme, nebude to vztah, který by byl krásný, ale prosím tě za to, aby na věčnosti byli, aby byli spaseni. Jestli to tak stačí. Rozhlížím se. Někteří musí odejít už na vlak. Máte možnost se zeptat otce biskupa na to třeba, co řešíte, co vás trápí? Kde potřebujete povzbudit? To se těžko ptá, že? Před stovkou lidí. Já vás nebudu trápit. Tak a poděkujeme. Otci. Jo, máme dotaz otče ještě. Já se setkávám s tím, že někdy z toho, lidé, kterým se nesplní ty sny, tak z toho obvinují Boha. Ano, to je krásný příklad a krásné doplnění, že důsledkem toho nenaplnění životních snů není jenom třeba rozmrzelost anebo smutek, zklamání, které zasáhne člověka, ale i ten opačný projev, že to přejde až do útoku Boha, na Boha. I to je věc, která má mnoho poloh. Setkal jsem se s tím třeba i u věřících lidí a plně jsem to chápal, kdy mě jedna žena, která přišla o dceru, kterou násilným způsobem někdo z tohoto světa poslal pryč a potom vychovávala sama vnučku, ztratila manžela a tak také mnohokrát se ptala, co na mě ještě Bůh sešle, já už nemám sílu. Taky toto volání, kdy opravdu to obracíme, že Bože, je toho moc, já jsem s tím nepočítal a neumím se s tím poprat a vyrovnat. I z toho to se může stát modlitba, a když někoho slyšíme, kdo ten vztah Bohu má třeba komplikovanější, tak je to i pro nás důvod k tomu, abychom se třeba i za tohoto člověka modlili. Nepomůže vysvětlování a je nesmírně těžké, žádné jednoduché věci tu neplatí. Někdy je lepší ani neříkat nic, než to vysvětlovat. Že říká se, a ty nemocniční kaplani naši to potvrzují, že nemají rádi nemocní, třeba i ti, co onemocní mladém nebo středním věku, když jim to začne někdo vysvětlovat. Bůh to tak chtěl, Bůh to měl v plánu, a že to častokrát ještě popuzuje, co to byl za plán, toto byl plán pro mě, to mě ani neříkejte.
A někdy znamená víc to, že člověk mlčí, v duchu se modlí, anebo toho, kdo je třeba vážně nemocný, chytne za ruku a řekne mu, máš to moc těžké, jsi statečný. Běžím s mikrofonem, vypadalo to na dotaz. Tak, dobré. Tak. Otče biskupe, moc děkujeme, že jste zavítal do naší diecéze a lidé v Moravskoslezském kraji to nikdy neměli lehké. Bylo tady hodně dolů černého uhlí a tak, ale v současné době už vědí, že mají žít jinak, žít zdravě. A tak proto jsme vám připravili i my od seniorů zdravý seniorský balíček. Dali jsme to do biskupské tašky, ale zjistili jsme, že ona je z papíru a nebude tak moc pevná. Takže radši to držím takto ze spodu, i když to vypadá, jak kdybych si to chtěla jenom nechat. A protože dneska byla krásná slavnostní mše ze slavnosti svatého Josefa, vy jste Josef, tak prostě nic jiného nás nenapadlo, než prostě typické lilie jako atribut svatého Josefa. A jak jsem seděla... tady v rohu, tak jak jste mluvil o těch životních snech, tak se stále na mě díval tady jako socha svatého Jáchyma. Svatou Annu jsem neviděla a říkám si, jak ten tchán z tchýní od svatého Josefa, jestli si taky přáli pro Marii toho správného. Tak děkujeme moc. Já děkuji za pozvání a také vám, Liduško, Lenko a Vojto, za to, že jste to setkání připravili, vám všem, že jste přijeli. I pro mě to bylo povzbuzením a budu se těšit, až se někde potkáme. Tak. Děkujeme moc za vaši účast. Teďka bychom ještě chtěli poprosit už o anděl páně, jako o závěrečnou modlitbu. Popřát vám šťastnou cestu domů. Prosím, vemte si minerálku, místo koláček, krosánek a také tam máte jakoby takový poutní pohlednicový pozdrav, který by vám měl připomínat dnešní setkání a přednášku, co dělat s životními sny. Děkujeme moc, že jste přišli. Další pozvánku na naše akce najdete na webových stránkách nebo tady ve vývěsce. Nejbližší akce, která tady je přímo pro Frýdek, je 29. hned po svatém Václavovi. Poselství Lukášova evangelia, povolání apoštolů. Ale na biskupství v ten stejný den máme lekcio divina, takže kdo má blíž do Ostravy, zveme na lekcio divina taky v 9 hodin s otcem Markem Kozákem, biblistou. Takže můžete se rozdělit a máte na výběr. Takže budeme se moc na vás těšit. A pokud byste hned nechtěli odjet domů a trochu ten slavnostní den si ještě vylepšit, je opět od 6. září otevřena kavárna Radhošť. Je krásně vymalovaná, je to tam nádherné, včera jsem se tam byla zeptat, ale nedávají meníčka. Stále to je jenom o tom, že je to
cukrárna s kávou, popřípadě teplou griotkou, mě paní říkala. Takže máte-li chuť, je to kousíček do kopečka u magistrátu. Možná, že vzpomenete na vaše mládí, jak tenkrát v té době vypadala. Děkuji moc a poprosím. Já bych jenom také poděkoval kněžím, že byli tady s námi a že také zpovídali otci Alfredovi, přijel dokonce s farníky, takže ať vám dobře ta pouť pokračuje v Gutech nebo tam, kde jedete. A i ten druhý autobus byl Těrlicko, takže i z Těrlicka zdravíme a díky otci Janovi jednomu i druhému a domácím. Můžeme zakončit teda modlitbou. Anděl Páně zvěstoval paně Marii. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Maria řekla, jsem služebnice Páně. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. A slovo se stalo tělem. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Oroduj za nás, svatá Boží rodičko. Modleme se, Pane, poznali jsme andělské poselství o vtělení Krista, tvého syna. Vlej nám, prosíme, do duše svou milost, ať nás jeho mučení a kříž přivede ke slávě zkříšení skrze Krista našeho Pána. Odpočinutí věčné dej, Pane, všem věrným zemřelým. Ať odpočívají v pokoji. Svatý Josefe, svatá Ludmilo, Pán s vámi, ať vás provází ve všedních i svátečních dnech vás i vaše drahé, všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.